Nejznámějšími zastánci jsou Monty Roberts, Pat Parelli a v Čechách pak například Honza Bláha. Karla nyní pracuje s dvouletým koněm plemenek Waterhorse. Koník se jmenuje Geronimo Enterprise a je synem hřebce, kterého jsme vám zde taky představili, a to C.R. Hollywood Shiner, jenž je držitelem spousty mistrovských titulů nejen u nás, ale i v zahraničí. Nyní již ukončil závodní kariéru, neboť dosahal až na vrchol a po získání titulu mistr Evropy plní funkci plemeníka na ranči Rega Ranch. Tak Kaja si připraví nějaké překážky. Co si člověk sám neudělá, to nemá, že Kajo? Tak Kaja se pokusí o napojení. Nejdříve bude od sebe Rona odhánět a až dá koník najevo ochotu spolupracovat, provede takzvané napojení. Tak sledujte vnější ucho koně. Když ho nakloní směrem ke Kaji, znamená to, aha, vnímám tě, asi se budu chtít kamarádit. Tak Kaja požádala Rona, aby ji následoval. Je to tady těžké, protože tady travička a ta je hodně lákavá pro koníka. Nicméně respektuje Káju. Tak požádáme o obrat. Tak stačí nepatrné pobídky a koník reaguje. Výborně, nebojte se pochválit koníčka. Všechno je to o tom, že koník chce vyhovět člověku. Nádhera. Velice těžký obrat a koník se neodpojil a následuje. Takhle se pracuje se všemi koni plemenek Waterhorse před obsednutím. Velice to potom ulehčí tu práci ze sedla. No, Ron už toho má dost od rána, cvalat se mu nechce. Výborně. Vyhodil.